Já si dám u dalšího videa ze série Můj hráč a nás teda tady čeká zápas se Sevillou, takže po dlouhé době jsme zpátky. Omlouvám se, že jsem teďka dlouhou dobu nedělal videa, nebyl čas, nebyla chuť, nebyl nápad a taky jsem nějak ještě řešil školu, takže takhle, ale teď tady jsou prázdniny vánoční a já bych vám teda tímhle videem taky chtěl popřát. Já ještě asi udělám jedno, dvě videa možná. Chtěl bych vám popřát veselý Vánoce, bohatýho Ježíška a hlavně pohodu. Relaxujte 2 týdny bez školy pěkně, takže hurá. A my se teda dáme do videa. V 7. minutě už proti Sevě v Lize mistrů přišla chyba, vlastně kdy v obránce chyboval. A tady je další šance Dumby, ale tentokrát skvělý zákrok Sirigua. Sirigu přestoupil asi do toho, do Sevy, protože tam je, a teda jsem přestoupil z PSG, no. A tady jsme viděli šance prvního poločasu, vlastně i gól jeden. Teďka jsem měl takový období, kdy se mi vůbec nedařilo, špatný hodnocení 5,9, 6,2, totálně špatný hodnocení a vůbec žádná forma, hrál jsem strašně, podle mě. A proto taky přišlo střídání hned o poločase. Po poločase šel na hřiště Sokratis, protože asi Jürgen Klopp chtěl ten výsledek ubránit. A tady další příležitost, skvělej, dobrý reflexní zákrok Siriga. A tady střela ještě Royze, která neskončila v síti. To byla šance z naší strany. Tady přišlo střídání Damião a místo Dumby. Tady přišla další šance Blaščíkovsky, ale tady skvěle to zakončil Royce. Podražený balon a technickou střelou míč nádherně umístil do sítě. Takže pěkný gol, my jsme vedli 2-0. Pěstovali jsme si dobrý náskok do druhého zápasu. Naštěstí Sevilla nedokázala střelit na našem hřišti gol, což bylo hodně potěšující. A nám teda skončil zápas, my jsme vyhráli 2-0, Royce Dumbia, já jsem střelal o poločase. Tady jsem to střihnul, protože jsem na to úplně zapomněl, že vlastně tady jsem to nechal zapnutý, takže takovej menší fail. A tady vlastně to takhle běželo strašně dlouho. Jinak se omlouvám, že teďka jsou ty videa kratší, protože já tam dávám 3 videa jenom, protože aby jsme prostě třeba tu sezónu jednu neměli hotovou za, nechci mít hotovou třeba za 10 dílů, jo, prostě celou sezónu za 10 dílů. To je potom taková nuda, my jsme se za chvilku skončili tu sérii a já nechci začínat novou, protože tohle tam mě fakt baví. A takže takhle. Tady spoustu šancí vidíme, já bych teda chtěl takhle ještě říct teda ty veselý Vánoce, co jsem řekl, vidíte, hodnocení 6,2, katastrofa, žádná střela, přidávky 85%, dejme tomu, budiš, ty celkem jdou. A my jsme se teda dali do dalšího zápasu, Bayern vyhrál na Chelsea 2-0 a nás teda čekal další zápas s Bayernem v Allianz Aréně. Mohli jste vidět Neymara v dresu Bayernu, ten zřejmě přestoupil z Barcelony za nějakou velkou přestupní částku, ale teď se dáme do tohoto zápasu. Nás naštěstí doprovázelo sluneční počasí, takže příjemný podzimní počasí hlavně. Plný stadion, šláger kola určitě. A my jsme se dali do zápasu. Pro 27. minuta je první šance, moje střela, ale golman Starke to v klidu stlumil. A do první poločas skončil, nic se nedělo, já jsem hrál zase fakt otřesně, vůbec mi to nešlo, tím pádem přišlo opět střídání a opět mě Jürgen Klopp stáhnul, na hřiště šel místo mě Sar, což je v obránce tuším. A my máme celkem dobrý náskok na Bayern, ale tady přišla už šance Bayernu, Kagawa, ale tady teda Miller vystřelil, ale skvělý zákrok Weidenfellera. Taky dobrá šance. Ale skvělý zákrok Weidenfellera. A 82. minuta, nebo 82. minuta je další příležitost a to tady Damião, ale skvělý zákrok Starke.
ten tady to skvěle slumil, ovšem Damiano, to byla chyba, to útočník jeho kvalit by to měl dávat. A my se teda remizovali s Bayernem Mnichov 0-0. Asi remízali pro nás, můžete vidět hnoci 5,8, to jsem snad v životě neměl, to je úplně hrozivý. A další zápas se Sevillou, odmetný zápas, první skončil 2-0 naší výhrou. A my jsme teda jeli asi do Španělska jako asi favoriti tohle zápasu. Libertador, a já jsem chtěl zlepšit tu svoji hru, chtěl jsem nabrat formu, ale 25. minuta, to je velká šance Sevilly. Tady mohl Rabelo, nebo Gameiro, mohl střelit gól a trošku to zdramatizovat, ale naštěstí vedle. Ale tady přišla gólová situace, 37. minuta, Dumbia hlavičkoval a moje přihrávka, můj centr, takže radost jsem měl, protože jsem konečně něco jsem dokázal a zase něco jsem přispěl ke gólu. Takže my jsme vedli celkově 3-0 a tady je další gólová situace, opět Dumbia a bomba na přední tyč, Serigu si to nepohlídal, ale to asi nešlo, protože Dumbia byl blízko a byla to docela bomba. Takže a navíc obránci ho tam nechali, celkově 4-0, polčas první nám skončil, my jsme teda vedli 2-0, Dumbia zřejmě asi nejlepší střelec Evropy podle mě. A druhý polčas jsem zůstal hrát. Ale tady přišla gólová situace, Sevilla 48. minuta, Vitolo využil své převahy a střel go na 2-1. Tady další šance, Blaščikovský to skvěle si vymíchal ty obránce, ovšem zakončení levačkou už nebylo tak dokonalý jako ten slalom mezi hráči. Takže takhle. Tady šel na hřiště Reinhardt, ale tady ještě další šance, tentokrát z mé strany zase kávačka, střela levačkou vedle, Sergu by to zřejmě měl, ale i tak to byla škoda. A můžete vidět, že mám hodnocení 9,4, tady ještě ovšem gólová situace ještě Sevilla, která to mohla zdramatizovat, a tentokrát Rabelo se trefil, Meidenfeller to asi moc neviděl, protože tam měl obránce, ale my jsme celkově vedli 4-2, takže jsme si to hlídali a nakonec jsme to hlídali, my jsme teda postoupili do další fáze Evropské ligy. Porazili jsme Sevillu, hodnocení 9,3, konečně nějaký pořádný hodnocení. A tady můžete vidět zápasy, uvidíme, s kým budeme hrát. Zápas s Wolfsburgem jsem nehrál, protože jsem byl unavený a nás čekal další kolo Evropské ligy, nás čekal Bayern Mnichov. Můžete vidět, že ta sezóna už je pomalu u konce a já vám teda děkuji za shrnutí tohoto dílu, doufám, že se vám líbil. Já vám teda přeju z mé strany veselý Vánoce, děkujeme za těch 500 odběratelů, podle mě to je skvělý dárek k Vánocům, což jsem si nemohl představit před rokem a půl. A já vám teda přeju veselý Vánoce, bohatýho Žižka, já možná natočím ještě dva díly, protože si to zasloužíte za tu vaši aktivitu. Takže se mějte a u příštího dílu zdarec.